sezóny pod novými trenéry a na starém dobrém místě začíná utkání číslo 370. V středním pásmu Tomášek a Hynek z Horna, ale nevyhráli souboj o puk, šance, která skončí gólem. První velká možnost soupeře a byl to Jakob Lilje, který otevírá skóre zápasu, čas 8:30. Ztráta kotouče ve středním pásmu, nebo respektive nedokázali jsme dostat kotouč do útočného pásma. Rychlej break, v podstatě 3 vteřiny od převzetí puku ve středním pásmu Švédu. Rychlá nahrávka skrz našeho obránce, střela z první a gól. Jo. Takže to je ten plynulej přechod. Pokud neprojdeme střední pásmo, soupeř to dokáže zachytit. A to jsou přesně momenty na mezinárodní úrovni, kdy soupeř to dokáže potrestat. Je v tom strašně silný, strašně rychlej a ti hráči jsou tak vyspělí, že to umí využít. Tak teď se snad diváci trochu proberou. Je tu další rozjetá akce. Kubalík ještě přirával do jízdy Zámorskému a je vyrovnáno. Švédové si srazili puk do vlastní brány. Čas 10:31. Krásná rychlá akce našich hráčů. Ve třech se střední pásmo dokázali si přihrát kotouč, roztáhli do šířky, jeden hráč do předbrankového prostoru, trošku štěstí, že si to švédský hráč stečoval do brány, ale celkově, když nevezmu teď jenom ten gól, nebo vraťme se k němu, rychlá plynulá akce přes střední pásmo ve třech, roztažený perfektně do šířky, moderní útok, jeden hráč do brány, mírně, druhý hráč mírně se zpožděním, troška štěstí, gól, ale výsledek 1-1, 10 minut a celkově za to naši hrají zatím dobře. Hrají aktivně, v útočním pásmu hrají velmi dobře, 3 fragmenty, síla v osobních soubojích, dobrý. Velice rychle nahradil svého spoluhráče a vyhrál Bully. Tyčka a gól, který dává Bengtsson. Jakub Kovář jakoby reagoval na tu ránu, ale podle toho, jak trhnul hlavou, tak se mi zdálo, že ta střela byla tečovaná. Každopádně Lukas Bengtsson opět vrací Švédům vedení. Jak jednoduchý hokej může být. Vyhraný Bully, jedna nahrávka, dobrá střela a teč, možná dvojnásobná. To je těžký reagovat na golmana. Tam na to nestačíte zareagovat, to je jak strašně rychlý, že... Aha, tak Kovář tu ránu schytal do vesty a odtud se kotouč odrazil do tyčky. Lukas Bengtsson, čas 28:41. Vláda ho dostal do problému a to je obrovská šance, je to 3-1 pro soupeře. Každou chybu hokejisté Trekronur trestají nemilosrdně, čas 32:46. Jonathan Davidson zvyšuje na 1-3. No, dobrá myšlenka Kuby nakládala špatný provedení, kdy on backendovou žabičkou chtěl konstruktivně posunout puk na červenýho, ale ten byl zrovna otočený zárama, to znamená to nečekal, byl okamžitě atakovaný, okamžitě pod tlakem přišel o puk a Kuba nakládal, jak ho chtěl zajistit, tak opustil vlastně prostor ve středu hry, kam si najel švédský útočník a velmi dobře zakončil, velmi dobrou střelou, ale zbytečná ztráta na útočné modré, která vychází. Kořistil Musila, tady je znovu Kubalík, opět se snažil vypálit, David Musil se tam málem dostal k dorážce zblízka. Sekáč, nestrašili úplně volný, ale Sekáč si podržel puk za brankou a nakonec si vybral a je to gól! Jan Kolář snižuje na 2-3. Krásná akce, dobrá situace, dobře ustátá, odnestrašila spoza brány, vlastně si pokryl kotouč a jenom hledal, kdo mu sjede do předbrankového prostoru, nebo jestli se někdo uvolní v předbrankovém prostoru útočníku. A zase, o čem se bavíme dlouho, nebo český hokej potřebuje aktivita obránců. Honza Kolář šel z té modré čáry, našel si prostor na pravé tyčce a dokázal přes slonícího hráče zakončit. Golman byl na první tyčce, ale bylo tam okýnko, který Honza Kolář trefil, ale velmi dobře sehraná situace, celé pětice. Johansson ani nemusel chytat a je tu rychlá protiakce do odkryté obrany a Kovářů skvělý zákrok a pozor, zdvižená pravačka rozhodčího a hráči ještě teď trestají za to dohrání českého brankáře, švédského útočníka. Teď jde o to, abychom nestratili výhodu. 2 minuty za napadení, možná za nedovolené bránění dostane Švéd a otázka je, jak to bude dál. Ruský rozhodčí Roman Goffman už si našel provinilce, je to s číslem 40 Jakob Josefsson. On
této situaci většinou hráč ví, že tam toho brankáře má. On kdyby chtěl, tak se dokáže vyhnout, ale nechce. Snaží se rozhodit soupeřů a brankáře. Naši hráči dobře zareagovali, aby... No a premiéra Miloše Říhe a jeho trenérského štábu končí porážkou. Švédové vítězí v Praze 3-2.